Tak. No, myslím si, že je na čase dát aspoň kratičký bannerlord dneska, abyste neřekli. A já si říkám, nechtěli my jsme spíš mít 30 chlapů než 20. Ne, že bych chtěl teďka jako být chytrý, ale já si myslím, že jo. A jsem si skoro jistý. Tak. Ježiš. Stepní banditi. Já si myslím, že je nedoženem. Oni jsou hoši dost rychlí, ale pojďme to zkusit. Hele, zachráníme vesničany, jdeme na to. Já jsem zraněný. Ne. Ty vado, 10 mrtvých, jejich. A 3 naši, což mě teda štve, no ale dobře. Pomohli jsme místním, což je fajn. A mají sami pěkný věci. Tyjo. Wow. To je lepší než moje. Wow, to kopí se mi zase tak moc nelíbí. Možná bych to měl sjet na koni. Ale dobrý. Jo. Jasně, že tahle zbroje je lepší. Jo, tak dáme na trošku upravíme k lepšímu. No jo. Nelíbí se mi úplně tady ta armáda, která nás možná každou chvíli dostihne a to by bolelo, ale dobrý. Kdybych byl raněný, tak věřím, že to by zvládneme líp, ale tak jo. Jako bude to drahý, ale tohle je to, co potřebujeme na to, aby jsme doplnili naši kumpanii. Co to mě je za úkol? Help with brigands, no. Půjde i sasale z Kirazu. To víš, že jo, ale to je zdarma v podstatě. A hlavně Tom se úplně v pohodě. Oni budou trošku pomalejší snad. No jo, nemají koně totiž. Takže to zvládneme. A teď už dokonce jdeme i do bitvy, takže to je boží. Jo, hele, Kakune, ty budeš velet? Jo, přesně. Jo, já myslím, že to zvládneme, jenom si s vestvem jedem. Podívejte se, teďka jak jsme tady na těch pláních v Kuzajtu, tak samozřejmě jsme na tom hnedka mnohem líp si s detstvem. Ale já ho zabil. Ne, jako takhle, Gegramet začíná občas už té bitvy být méně retardovaný. A jindy zas ne, třeba teď to bylo fakt blbý. Ale zásah. A zásah a zabil ho. To nesmí mi žroulíct do cesty samozřejmě. A tady to je šílený. A ty parchante. Tak ho zabijte. Jež on ho zabil. Nebo zranil teda. To bylo zbytečný, ale dobře. To je to, že jsem klasicky nešikovný. Kakun bude chvíli zraněný, no ale to je jeho problém. No a taky je to náš problém občas, že jo, co se budeme nalhávat. Hele, leadership novej level. Dáme si morálku. Na útoky, tak. Budeme agresivní. To si myslím, že se nemůže nikdy podělat. Hele. Ty nám asi ujedou, co? A ty nám ujedou. Je. A tyhle taky asi. A tyhle... Krucená. Jako stepní banditi nám vždycky ujedou, to je jasný. My mají 6-8 rychlost, my máme 6-1, ale to je bez šance.
A hele, tyhle ale zvládnem. Klasika, oni teď mají ty koně, že jo? No a jdeme na to. To jsou takový ty symbolický bitvy, ale taky je potřeba je vybojovat. Se líbí, jak i tady jezdím na tom velbloudu, ale tak ono, hele, ono to není zase tak líbí. Poušti pro velblouda vlastně pořád dost jako přirozený terén, takže já bych s tom nebránil. Teda poušti i tady ta step. Ale hezký, ne? Musím, že jsem ho dal. A tohle ne. A tohle jo. A lidi se Gegramirovi smáli. A zaslouženě. Ale... A další dole. No jednou jsem se netrefil, no neříkám. Uvedla to. A je po něm. Ale úplná krása. A já si myslím, že je taky na čase. Jít prodat náš velice poctivě naloupený lup. Protože nějaký máme. A máme teda i jiný věci. Tak, máme i pár zajatců. Koně necháváme vždycky všechny, to je jasný. Tak. Berem. A důležitý je, že jsme stále v plusu s penězma. Protože jo, ono to není moc peněz, ale ve chvíli, když člověk vydělává i jenom tím, že je, tak je to prostě dobrý, že jo? Kdo pak z nás má úroveň? Já jsem to neodklik? Asi ne? Tak teď už jo, dobrý. Tak jedem. Hele, jedeme se podívat, jestli třeba tady je mě někde nějakého pěkného koně nejdřív, ještě mě tak napadlo, protože ten velblůd je dobrý, ale... Velbloda si necháme do pouště primárně. Jaký máme koně my? Takhle nemáme nic lepšího, než ten válečný velbloud teď, ale... No nemáme, no, tečka. Je, tohle kopí je krásně, je hrozně dlouhý. Tohle není tak špatný, no dobrý. Tady se mi hrozně líbí ta délka. A já se možná koupím. Jako preferuju to, fakt jo, tohle. Tak. No, samý hezký věci, ale dobrý. Měli bychom na tohle zbroj a je hezká. Ale není zase tolik věcí než to, co máme. Co ale rukavice, to určitě budou mít možná lepší. Ne? Mají výrazně lepší. To nám skoro stačilo i tohle. No, boty nevím. No, má je, ale... A to není zase tak drahý. Dobrý, bere, musíme na sobě taky pracovat. Armáda pytláků, co to je za kol? Aša. Ale možná budu muset jít za Aniuskem, to se může stát. Do Ramsanu, no. Tak jo. Kde je Ramsan? To tady, dobře. Jo, za chvilku půjdu s Aniuskem, protože tam opět dneska křičí a dneska je to těžké a možná jsem neměl nahrávat, ale nedá se nic dělat. Tak uvidíme, co na to ty pytláci řeknou. Že ještě je tady paní obchodnici. Takhle zle.
zrasit. Teď mi řekněte jenom, oni jsou přímo tam. Jo, at midnight, jo, no jasně. Toto bychom tady měli utábořit chvíli, ne? Tak, stop. Ale zkusíme s nimi vyjednávat. Jasně. Tak uvidíme. Takže začneme tak, že bychom prostě mohli přesvědčit a jdou obchodovat jinam. Máme velký šan, to se povedlo. A druhou věc, máme slušnou šanci, když budeme hrát na čest, že měli prostě dohodu a měli by to změnit. Měli by to jako dostat. A vyšlo to. No krása. Ale odměna je naše. Není to vlastně moc hezký. No. Už máme i trošku renauru. Začínáme být maličko slavný, ale ne moc. Ale máte teda problém s banditama, tak jenom tak pojedejte. Když už tady o té půlnoci jsme, tak vlastně probudíme a zeptáme se na to. To zvládne, to ví, že jo. Pane, v pohodě, dvě party lupičů, hele, hele. Tyhle jsou úplně jasný. Je jich teda víc nakonec. Ale to zvládnem, jsem optimista. Mají sice ty jezdce, ale já se jich za stolik nebojím popravdě. Možná bych měl. Možná jsem měl. A vedle. Bože, tohle bylo blbý, to jsem viděl já. Teorie, já se netrefím teď. Dobrý, aspoň jeden. Ale nemůže být každý den posvícení, že jo? Rychle musíme tady trošku teda ještě potěžovat. Tak dobře, že máme jízdní nožičníky, ty jsou fajn. A, dobře, dobře. S novým dlouhým kopím se to docela tady bojuje. Davan má level, to je fajn, tomu přeju, ale další dole. Musíte uznat, že Gegramit už není tak marný. Jako marný je, ale slightly mín. To byla docela velká bitva nakonec. Hello, parchanta. Ale dobrý zasáh jsem ho. Nezabil ho Gegramit, ale zasáhnul ho. Nikdo nám neumřel, no to je krásný. A máme spoustu povýšení. Což je úplně perfektní. Tak. Ho, ho, ho. No a úkol je hotový. Tož, kde je problém? No a ty prachy, jak tady likvidujeme ty bandity, tak oni nám za to fakt platí, to je dobrý. Ani jako nemusíme úplně se podívat na válce, ale pojďme se tam podívat, hlejte. Třeba bychom s něco mohli trošku poplenit, no proč ne, konec konců. Ani pojďte, pojďte, my se vás stolik nebojíme, hoši. Dobrý, jedem. A moment, vlastně ten level, že jo. Jaké gramy taky. Tyjo, teď jsem to už dával čtyřikrát, dán. Dobrý, tak. Hele. Jo, zlepšíme si fokus na ty polarmy. Dost teďka používáme. Kopí jsou prostě fajn. A davané, chlapče. Hele, vem si na scouting, tak. Musíte uznat, že tady začínáme mít hezkou malou družinu. Jaká je šance se tady znovu trošku proplenit?
Nikde tady není naše armáda, co? Ale jo, obláháme tady, no tak to budeme zkusit. To zvládneme. Tak všichni za náma. Takže lučišníci, pěchota a zbytek jde za náma stále. Tak, ale jsou to převážně sedláci tentokrát. Jo, nějaký lepší brod tady nikde nebyl, tak jedem. Lučišníků tady není vůbec příjemných, ale dobrý. Hele, osedláka. Hoši, pobít, jedem. Tak, no to bude. To bude, ale jen to moc neumí bojovat snad, hoši. Chtěl bych mít oštěp v zádech teda. Tak, nádhera. Tak od... Ou. Ty kameny tu lítají pěkně ostře teda, to zase to ne, že ne? Au. Jako oni mě to takhle zumlátí těma bydlama, to je strašný. Ale na druhou stranu jako docela bezpečně si to tady dáváme. Tak pojď. Tak, šup. No. Já jako nechci mít. Tak. Kdyby oni se vzdali, tak mě to vůbec nevadí. Já se ani nezlobím, že se bránili, jo. My jsme jako v zásadě hodní kluci, až na to, že tady vraždíme sedláky, ale tak sakra, sloužíme už jednou kuzajitům. Je válka, nedá se nic dělat, no. Kdyby se nebránili, tak se nemohlo stát nic špatného. Tak, když to říká už Putin, ten musí mít pravdu přece. Tak. Hele. Já musím připravit to rychle endnout, jo, protože jakmile přijdou nepřátelé, tak my odcházíme. Nejde o to, kolik jako vykradneme zlata, ale jde o to, kolik ukradneme jídla. On je i stejkan, ani nevím, jestli je to dobře nebo špatně pro nás, vůbec nevím. Jsme tu už nějak dlouho. Ale začínáme brát hezký věci, máme tam i nějakýho koně. A Bůh ví, co všechno. Podle mě už to za chvíli ani nepoberem. Naše armáda ustupuje, jo? No. Nejsem optimista, furt se bojím, jako tady, ale naši. Naši jdou okolo, to znamená, že pokud něco jde proti nám, tak by to mohli zahnat. A my se na té válce hezky přiživíme. A máme na to vlastně listiny, všechno. Všechno děláme legálně v rámci války, je to pohodička. Možná nás nebudou mít rádi za to některý šlechtici, ale jediná za to mít rádi budou a to je fajn. No hele. Successfully jsme raidnuli vesnici, cože? Aha, ono se mu to nelíbí. Dobře, tak uvidíme, já ho mám vlastně docela rád. A příště ano, příště to zvážím. Jsem rád, že mi to řekl. Ale ono je to občas důležitý. Jasně, budeme snáze zabíjet zvířata s tím. Co to je, oboje na prd, ale dobře. Tak menší šance, že utečou vězni, by se nám mohla hodit. To zas ne, že ne. Mm-hmm.
Já si myslím, že tahle válka se pro nás zatím vyvíjí moc hezky. Tak, no jasně, jsme trošku převážený, já vím. To není tím, že táhneme tunu vybavení a těch věcí, co jsme nakradli, ale jo, máme hlavně strašlivě moc toho obilí, toho zrní jsme tam nakradli tolik, až to bolí. Ale dobrý, hele. To stačí. Tak. Koně si necháváme ze zásady. Já si myslím, že to bylo moc hezký. Já jsem úplně spokojený, hoši. Tak. Pojďme se podívat dál. Tak zdá se, že boje tady budou probíhat i na jihu. A já v žádném případě neříkám, že tady jako budou obléhat vesnice hrad, to nejsme v blbý, pane bože. Ale... Hele. Tyhle sty bychom mohli zvládnout a porazit možná. A nebo taky ne. Ale dalo by nám to určitě hodně vlivu a hodně výplaty. Protože teďka jako platu tolik nedostáváme, jo, a to mě se nelíbí vůbec. Mercenary kontrakt je malej, no. Hele na něj. He. Dobře, tak jo. Takže. Mají hodně jízdy. To se mi za stolik nelíbí. Ale kde jsem já, abych si stěžoval, že jo? Takže je tady nějaká možnost se trošku efektivně bránit. Moc ne teda jako. Možná tak tady v těch stromech, že jo? Tam, kde už nemůže být, jasný. Ale mi to, já jsem to možná neměl dělat, jo. Možná si zbytečně moc věřím, takže... Tak se jdem podívat, no. Ježiš, to je velbloudů, nebo co to je? Ale zásah, dobrý. Samý velboudáři, což je dost nepříjemný teda. Vypadají dobře. Co mě to napadlo, ty vado? Jsem se špatně točil, protože mám ten poměr sil. Jo, dobře. Slepý a blbej, že jo? No a to je špatný. To je moc synky špatný tohle. Well, anyway. Tak, a tak to přesně nemělo být. Já tam nemám to safe. Počkej, ale mám to safe tady, dobře. Tak doufám, že ty vado, fuj to bolalo. Doufám, že jim zdrhnem. Jsem nás silně přecenil, ty vado. OK, jako máme případně prachy, na to jedu.
Ale jestli tady ty naši spojenci na ně jako vlítli, tak my jim pomůžeme, jo, to je jasný. Nic, podíváme se tady trošku. Jo, Oniru jsme dobili my, to je dobrý, to je pozitivní. Hele, jdeme jim pomoct tady do bitvy. Za mnou, jo, specificky. My si tady vezmeme takhle jedno křídlo totiž. Jak mají ty praporce, to bych taky chtěl. No, letíte na ně. Na imperiály. Naše pěchota tady prostě pomoci jejich pěchotě a my se zatím budeme podívat blíž, protože zdá se, že naše jízda tam začíná útočit a bylo by dobrý, kdyby jsme u toho byli. Ty vado, to je úplně štvádat, bylo všem. Ale dobrý, dobrý, tak budeme je tady zdržovat. A zatímco naši spojenci tam vzadu teďka kotějí strašlivě ty jejich lučišníky. Zásah. V klidu kuce, v klidu kuce. Tak pojď. O, dobrý, jeden je dole. Rychle uštěp, uštěp. Teď takový dobrý moment na to. Jak střílíme jenom do těch, to je taková srabárna. Dobře, dobře. Všichni. Jsem rád, že naši spojenci nám tady hrozně pomohli teď. Tak, ale dobrý. Jako není to dobrý, ale nedá se nic dělat. To jsou silný nepřátelé tohle. Triáry, no jo, no, taky jsou hustý, že jo. Ale je třeba říct, že dobrý, jako to by tu jsme v podstatě bojovali my. Z velké části teda. Počítám, že podle toho budu vybrat naše ztráty, no jasně, jako prase. Dobrý, dajme mluví. Oh. Ale my se tady zahojíme, co se týče ztrát, protože oni měli hodně zajatců z našich. A my teda taky sebereme hodně zajatců. Tak už vás neberem, sorry. No to je krása. A tak jsme se na to malé hezky podíleli náhodou. Tak se s ním aspoň poznáme s Kintegem. Jo, a říkají nám, že jsme odvážení. Dobře, kecám, nemám pro tebe žádný návrh, kecal jsem. Tak. Ale to vůbec nebylo špatný pro nás. V Oniře, jo, ne, fotbal byla neobležená, teď jdou pryč. Jedeme domů, musíme prodat věci a tam už to můžeme víceméně uložit. Co pak to tady máme? Hala, hala, hala. Ježiš. Tyhle by se tady nás mohli teďka sejít dva, to se mi nelíbí vůbec. Tak je šance, že bychom tady něco udělali. Ne. Jo. Ach jo. Já jsem si nešel, že tam s nima jsou ty, kdybych to viděl, tak tam nejdu na ně, že jo, přece znova. Nejsem, no. Ale nejsem zase až tak blbej, jsem hodně blbej, ale ne až tolik. Ne až tolik.
ale jinak hodně, to jako nepopírám. Takže, co jsem to chtěl, jo, my potřebujeme pryč, hlavně primárně, tak to máme spodem. Jož, ta armáda je obrovská. Jejda. O ne. Pryč, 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 tady vám můžu si, ale přijet, má to celý tady pomáhat, má. Dobře, zkusíme Jigurovi pomoct, asi to nevyhrajem. Ježiš, proč jsem to dělal zase? No, dobře. Oni tam hlavně jdou první zase, což je strašný. Co tady měl dělat? Já jsem blbej. Já nevím, proč jsem tohle udělal zase. Kdybych tam byl dřív, tak to možná mělo smysl, ale teď už ne. Ale dobře, zkusíme jen trošku jako postřílet tady. Tak. Ojojojoj. Ale na ně napadám ty. Palte. Ježiš, to je špatná bitva zase tohle. Ale je to sranda aspoň. Už je taková doražte, já tam vůbec nevidím. Au. Tak jdeme, dobrá, aspoň jdeme z dobrý polohy celkem. Z dobrýho místa. Ojojoj. Tady mlátí, ježiš, já vůbec nevidím, já nevidím. Pryč. Hrdině pryč. Kapé, já jsem většina šíze zase tady takhle blbě rozdělá, ty vady, tam bude najednou místě mě zautočit. Našel velbou na tohle mimochod bude velice bolet, jo. Respektive jako za chvilku nás někdo zlobou srazí a zabije ho, bohužel. Což je všechno jenom ne fajn. No, není to úplně pohodový teda tady. Dobře, dejme tomu. Jako, já už se po mně. Ach jo, nic budu to muset. A loadovat, protože tohle je samozřejmě bytomý. Hnedka skrý, já jsem to věděl. Tohle už byla moje chyba, jo, to neříkám. Když neloadovat Mountain Blade, to je blbý, no. Nebo respektive jde to samozřejmě. Ale je to blbý. A nebaví mě to. Tečka. Tak. Sorry, kluci, my odcházíme. Tak, poněvadž jim by to dopadlo velice blbě. Jež, kam to jedem? Jako, no, to nedáme asi. Jejda. Jaká je šance, že bychom to tady vyplnili? Když už jsme teda na tom ústupu. Já něco si jsme si tady udělali, to bylo fajn. Já to hlavně jdu uložit, ale mějte se. Čau.